A nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Karim. Který pracuje dneska jako průvodce, nebo jak bychom to nazvali správně, průvodce po Praze, ale z pohledu trošku z jiné strany. Dá se to tak nazvat, ale já to beru jako průvodce, který trénuje lidi v odlišnostních pohledech. V odlišnostních pohledech, my tady máme takovou krátkou ukázku z toho, jak to vypadá. Teď to projdeme do Perlovky, ukážeme si 4 sexuální zóny, pod ní, kde uvařila mafie kuchaře. Probereme sexuální medvědy a probereme HIV. 89. zabili kuchaře zloději, chytli je při krádeži, uřízli mu hlavu a ruce, proto Pacifik. 2002. kuchaře uvařili Bulhaři, odnesl heroin, podrazil mafii, našla ho raní směna v Hrnci na Plotně jako vařící maso na guláš. Ten někdo musí lehnout. Přesně, vidíte, jak je školenej. Ale jak kdyby měl baťo, ten baťo je buď za ním, nebo pod ním, abyste si viděli věci. Tady si lidi zkoušejí, jako, jak spát na ulici. Že? Je to v podstatě nejenom jak spát na ulici, ale je to sociální podnikání univerzity 5letý, který funguje už 5 let. A ukazuje těm lidem, jak odlišovat ty lidi, kteří na ulici jsou, jak jim přistupovat. Ano. Jo, co ty lidi si zažívají ve svém životě, co normální společnost nechce většinou vidět. Jak dlouho vy jste žil na ulici? Já od 14 do 40. Od 14 do 40? Mm-hmm. A jak jste se dostal na ulici? Odešel jsem dobrovolně, postavit se na vlastní nohy. Trošku revolta, tatínek hudebník, divadelník, maminka malířka. Nechtěl jsem být proteční děťátko socialismu. A v podstatě výhoda byla, že ta rodina mě tolerovala, přijala zpátky i přes všechny peripetie života a vůbec toho života na té ulici. Takže v podstatě pořád mám ten kontakt. Ano, no tak já jsem z toho viděl takovou reportáž krátkou a tam je vidět, že vy to znáte opravdu důkladně. On ten projekt vlastně toho provázení, to vymysleli nějaký dámy. Vymysleli to český holky, který sedí tady v Hledišti. Ano, tak já je srdečně vítám a zdravím. Pláku a Teresku. Dobrý večer. Který to před 5 lety založili jako sociální projekt, sociální podnikání s tím, že je to vlastně česká verze Londýna. Uh-huh. Přizpůsobená Praze, kde je 9 lidí v Praze, který vás provedou po Praze trošičku jinak, než znáte vy. A to jsem viděl. To možnosti tréninku, teambuildingu, dárkového poukazu za každého počasí. Vy si to zkuste, pak máte informace, které těžko hledáte. To je pravda. A ještě jsem se chtěl zeptat, co jste dělal od 14 do 40 teda? 16 let sexuální služby, 7 let nosní aplikace drog a do toho samozřejmě ulice. Platí pořád ještě to, že takovým základním jsou samozřejmě veřejné domy, kasína. Ano, pak je to escort. Escort. To znamená, přijede za váma. Přijede autem. A pak jsou to samozřejmě společnice, kluby, diskotéky, tanečnice. Kam byste a pak teprv je ta venkovní prostituce, jako je třeba Karlovo náměstí, jako je Hlavák, jako je Václavák, kde si ty holky prostě vás odtáhnou kamkoliv. Počkejte, a teďka mě řekněte, Karime, třeba na Václaváku mám pocit, že tam bych neměl vůbec večer chodit, já osobně. Děláte dobře. Jo, to jsem rád, že jste mě uklidnil. No ne, děláte tak dobře. Jako pocit bezpečí tam nemám, mám pocit, prodávají se tam drogy? Kdyby jenom drogy. Tam se prodává spousta věcí, jo, je tam spousta mafií, jsou tam drogy, zbraně, sexuální služby, úplatní taxikáři, úplatní policajti. Nikdy nevíte, kde na co narazíte. Dobře, a teďko takový ty věci jako zlodějiny, okrádání, kde si mám dát pozor? V obchodech, protože tam mám klidně rozříznou tašku,
a to udělali i v metru. Ono stačí, že se opřete blbě a máte rozříznutý klopisaka, aniž byste to čekal. Pak vás samozřejmě oslovují rohypnolky, které vás uspějí. No jak mě uspí, když jako si nebudu chtít? Jednoduše, jdete na záchod, přijdete, napijete se a jste v limbu. Jo, napiju se toho, co jsem si rozpil předtím. Ano, ano. To jsem rád, že mi to říkáte, už to nebudu dělat. A nebo vás osloví alobalky. Alobalky, to je co? To jsou takový speciální dámy, které chodí po Praze, nabízejí luxusní věci za velmi malé peníze. Uh-huh. A v podstatě já bych to neměl prozrazovat, jo, ale u vás to jinak nejde. No tak trošku, Vy se nedáte. A alobalka vám prostě vystele tašku alobalem a pronese cokoliv, aniž byste pípnul. Vystele mi tašku Vystelete alobalem tašku a pronesu alobalem. Cokoliv z krámu. Nepípají vám v podstatě kódy, protože alobal vyruší pípání kódu, takže pronesete to přes ten rám, jste vidět na kameře. Ale rozdíl bude potom venku v té ceně, kdy příklad holka ukradne věci v pařížský. No. Za... Máte věci za 100 000. Ano. Ale vy to dostanete za necelou mizernou tisícovku. Ani ne. Jo? To samý? To samý. A pak jsou zase typy alobalek, který chodí po hlaváku, kradou po obchodech, ale ty originály si nechají, co ukradnou, a vám dají falzifikát. Teď mi řekněte, ve Smečkách jsou vlastně dvě divadla. Činoherní klub, Studio 2. Dvě. Ano. Obě znám dobře. To. Ano. A mezi nimi jsou bordely. Bordely, sexuální kluby, sauna, stojí tam naháněči. No a tam vždycky obtěžují tyhle ty chlapy tam s těma letákama. Nebo pokud je to člověk v civilu, černoch nebo snědčí pán v civilu, tak buď dělá letáky. No. Nebo vám prodá zbraně, drogy, valuty, kradené věci. Speciálně, když čili nemá... smíšený zboží na cestě. Ano. Ale nikdy nevíte, co si koupíte. A kady má co tohleto? Co ta výzdoba železářství? Tohle... chodící železářství. To slyším často. To jsou většinou věci, kterými buď dodávají energii, nebo je dostávám od lidí z prohlídek, od kamarádů, od známých, od lidí, s kterými jsem byl na té ulici. A součást je to vlastně mě samotného zároveň image. Ale ono vás to začne tížit brzy. To je o zvyku. Jo. To je o zvyku. Tak jako si ženská zvykne na dvacítky podpatky, jak si chlap zvykne na Kanady, nebo na pohodlí dobře, tak určitýho ráno... věku, tak mě tohle to nedělá žádný problém. Tohle si ale musíte ráno na sebe pověsit, že jo? Nesundávám nikdy, nikde a nic. Ani na noc ne? Ani na noc. Šišmarja, to vidíš, se vždycky otočíte, to vypadá, že padá železárna. Pípáky ze mě nestíhají, to je pravda. A ušetřím letiště, protože to, jsem vám chtěl říct, to bych že jste neprošel pasovou kontrolou. Ale zase na druhou stranu baví mě pozorovat ty lidi, jak reagují, když jdu v těch lihlách, když jdu s těmahle šperkama, když jdu s tou vizáží. Nebo když o mě čtou a pak mě potkají na prohlídce reálně a najednou zjistějí, co jsem za člověka, jak se chovám, jak komunikuju, jak přemýšlím. A můžou si udělat jakoby obrázek o něčem, co znali zatím jenom z médií. Uh-huh. Což média nám velmi vycházejí vstříc v podstatě a najednou média. Oni ty lidi si to stačí říct mezi sebou a přitáhnuje to a vy jste druhá vábnička v podstatě, protože vy jste člověk se šarmem, který přitáhne davy lidí k televizi, což jako... Neviděli jste i chytrý. Není lichot. Hele, ale jaký kompliment. Dobře, ale já jsem koukal ty prohlídky, co vy děláte, vy tam máte zájemců dost, je docela plno, že jo, nebo je o to zájem, to je. Se teď asi ještě zvětší. Dokonce mají možnost i cizinci s tlumočníkama, jezdí třeba základní školy, gimply. Ale vy tam třeba říkáte, že jste HIV pozitivní, jste? Ano, jsem, nakazil mě záměrně klient. A je to vlastně v podstatě dneska přes 20 let, kdy klient mi propíchl kondom a bavil se tím. Když to mám já, a to mám každý druhý, že jo? Ano, to o tom jsem čet, ale vy takže tam... Takže mě to v podstatě pomohlo po těch letech odejít z té sexuální práce z té šlapky, kterou jsem dělal. Protože pasák učil, seš pozitivní, to o tebe žádný klient nezavadí, což je pravda.
I když jsou výjimky, kdy vám ten klient řekne, že jsi pozitivní, mě to rajcuje víc, takže kondom nepřipadá v úvahu. To potom zase já odcházím, protože mám určitý svoje hranice. Ale zase na druhou stranu, pro mě to je jednak možnost návratu zpátky z té doby, jednak přemýšlím o tom, co bude. Porovnávám to, jaký to bylo předtím, potom, když nebyla, byla je nákaza. Ale vy tam sám říkáte, jak je těžký se z té ulice dostat. Jak málo lidí protože většině té ulice vyhovuje. Jo. Většina vám řekne v životě, i když se budete snažit jim pomáhat sebelíp. Oni řeknou, mě to vyhovuje. Tamhle mám kontejner, tamhle mám spaní, tamhle mám klienta, tamhle mám charitu, tamhle mám něco, co potřebuju, nepotřebuju návrat. A už vůbec nepotřebuju, aby vy jste mi určoval, přijď v 8 ráno, nechlastej, nefetuj, chovej se slušně, dostaneš všechno. A takový váš... Když to 1% vám tohleto pořád bude říkat, chci, dělám pro to maximum. A přibývá lidí na ulici nebo ne? Přibývá. Jo. Bohužel přibývá, neubejvá a bohužel stagnuje procento těch, co se z ulice chtějí vracet, bohužel. No a co ty projekty, ty charity a tak dále, to je docela užitečný, ne? Ty, ano, ale ty lidi spásy. Prostě musí sami chtít je využívat. Ne, to vím, ale tam se jenom, tak má to pro ty lidi nějaký význam, ne? Má, ale většina to využije, jdu na charitu, najím se, rychle se vykoupu. Dokud po mně nebude nějaký sociální pracovník chtít udělat alkoholický test, vyplnit papíry na doklady, zjistit mu anamnézu a další věci. No a teďko za mnou občas někdo přijde a začne mi popisovat nějaký srdcerivný příběh, abych mu přispěl. Co si o tom má myslet? Půlka má grády s tím, že opravdu má ten příběh a opravdu o to stojí. A to poznáte jenom v tom případě, že když vy mu nedáte prachy, ale jídlo, tak vám to nehodí pod nohy. Mm-hmm. Když to 90%, vy mu dáte prachy v domnění, on si zaplatí ubytovnu, on odjede tamhle vlakem někam do prdele, kam potřebuje, proto mě taky osloví, že jo. A pak ho potkáte za 3, 4, 15, 20 minut na druhé straně hlavního nádraží s krabičákem v ruce a seřve vás, vy jste mi dal debile málo. Jo? A pak víte, tenhle nestojí o to, že jste mu pomohli. Tenhle stojí jenom buď dojná kráva, peníze, cigára, platební karty, v oblečení, když hodíš vedle kontejneru. Ale nebudu po tobě chtít, doveď mě na charitu, pomož mi vyřídit doklady. Jsou tam nějaké zákonitosti takové v rámci odpadů, myslím, popelnice, kontejner. Když chci něco tam dát, ať si když to někdo... Když to dáte do popelnice, je to majetek komunálních služeb, takže kradete. Dáte třeba vyřazený šatník v pytlích vedle popelnice, už je to Interconti Shop. International Container Shop. Aha. Je to mimo kontejner, není to krádež, můžete to použít automaticky. Některý spějí v těch kontejnerech, prej. Ano, když je to papírový kontejner, teplo, teplná izolace, ale riziko nerezonuje, takže skončíte jako kebab. Jako když kebab, že skončím v tom voze, jo? A někdo tam bude spát a vy to otevřete, tak se ozve debile zhasni nebo debile nalez mi do obýváku. A nebo, což dost často praktikují rodiny s dětma, co jsem zažil, že ty děti psunou do toho kontejneru, který se vysypává spodní částí. Mm-hmm. To dítě by prolezlo tím otvůrkem. Jo? Takže většina spí v plechových, protože rezonance zajistí, jedou popeláři, něco se děje, odcházím. Mm-hmm. Prosím vás, a co děti na ulici? Děti rodí se mimo nemocnice, je to 30% populace, odkudkoliv, protože anonymní Praha boduje v tom, že je tady víc lidí z celé republiky, nejenom republiky, co se týká ulice. No dobře, ale 30% populace, že ale 30% mimo... jsou děti, ženy, které jsou částí, jsou ulice. Buď jo, ulice. Prodávají je maminky klientům, nebo dělají žebrotu, nebo dělají krádeže, nebo dělají organizovaný zločin, jako třeba... cikánský děti, které vás vstávají okradou, že jo, nebo prostě jsou využívaný, aby sociálka dávala víc, že jo, mám 10 dětí, pan doktor, tak na to přispějte. A zbytek je, že se dokáže z té ulice dostat, ale to je minimum. No a pak ty... A hlavně, když jste na té ulici od narození v podstatě, tak nic jiného neznáte a nic jiného dělat nechcete. Jak dlouho trvá ta... prohlídka? Klasická prohlídka, dvouhodinová, 2,5, končí se před bývalým sexuálním podnikem národní třídy a dlouhá
pokud je kompletní, to znamená od 7:30, tak běžně končí kolem tý 1:30, 2 ráno. Od 8. Ano, s tím, že končí na Malostranském náměstí. Dejte si procházku s Karimem. Karim!